Co budeme dělat? Nechci umřít znova. Mám pocit, že máme jen tři možnosti. První, koukneme na YouTube a budeme doufat, že někdo nasdílel odpověď tlačítkem share na PS4. Druhá, pošleme Daveovi zprávu přes aplikaci PlayStation a požádáme ho o pomoc. Čau, Dave, nevíš náhodou, jak přežít útok vikingů? A třetí možnost, pozveme Nika, aby se k nám připojil přímo ve hře. Ale Nick tuhle hru nemá. To nevadí, Nick tu hru nepotřebuje. Na PS4 se Nick může připojit do tvojí hry. Super! Welcome to the future of play. This is for the players.